six, five, four, three, two, one, fire! Three, two, one, fire! Achterbahn. Are you ready? Attention! Attention! Let's go! Takže Matějská pouť 2014. Minulý rok to byly jubilejních 50 let. Letos je to 51 let na výstavišti. Budou opět nové domácí zahraniční atrakce. Čerstvení soboty a neděle, svátky od 10 do 22 bude otevřeno, úterý až pátek od 13 do 21. V pondělí obvykle je zavříno kvůli, to jsou takový ty technický dny, kdy se opravují atrakce, kontroluje funkce a tak. Bude to tedy od 1. dubna, to znamená za necelý měsíc, cca tedy za asi 28 dní, až do 21. teda od 1. března do 21. dubna 2014. První holandská novinka bude, kterou už máme potvrzenou, velký trhák, konečně něco pořádného. Bude to vlastně vzhůru nohama, teď si přesně nepamatuju název, ale to až přijede, tak sami uvidíte. Takže se jdem podívat jen tak letmo do horní části. Tady tak letmo, horní část, zde nic moc zajímavého není. Bejvá tady většinou vždycky tadyhle autodrom a různý tyhle ty atrakce od Luna Parku Spelkovi, takže jako nic moc. Takže tady to ani nějak moc hrotit nebudem. Takže to je horní část a jdeme postupně do spodní části. Tak jsme se dostali kousíček dál do horní části. Zde boxer, ten je tu celoročně. A zde zase budou, že jo, strašidelný mlýn a snowball, myslím se to jmenuje, a různý střelnice, stánky se sladkostmi, taky Spilkovi, občas tuším, že tu byl býval Mouvit, Watchtower, to tak přesně si to nepamatuju. Zde samozřejmě známý mořský svět, který ve den pro zdravotně postižené je taky zdarma otevřen. Spolu s atrakcemi, které jsou taky zdarma. A zde Tip Sport Arena, Sparta hokejová. Takže už jsme v dolní části. Zde tedy bývá Energy Rush, vlastně celosvětová rarita. Zde občerstvení, autodrom, ty dětské vláčky, stánky se sladkostmi a vzadu teda křižíková fontána. Zde tady bývá ještě Booster, teď abych nekecal, jak se jmenuje, no nevím. Přesně jak se jmenuje, ale je to taky Watchtowerta. Takže dál tady taky stánky. Tady na park Spilkovi dále vzadu. Tam už vidíte spirálovou dráhu. Rozestavěnou, možná postavenou, to teď nevidím také na dálku. Tady stojí vždycky na park Helfer. Breakdance, autodrom, dračí rej a tak dále. Ale zatím, jak vidíte, tu není stále vůbec nic. Takže jdeme dál. Takže jsme teď teda momentálně, tady je spirálová dráha od Luna Parku Spilkovi. Spirálová dráha Amazing Drive. Ještě rozestavená, jak jsem říkal. Ještě není postavená, jenom je připraveno nastavení a jinak zatím taky nic nepřijelo od nich. Ani autodrom, ani nic, co tady vždycky parkujou, než se přesunou do horní části. Tak pokračujeme dál do horní části, do druhé části, horní části, dolní. Tak jsme v druhé části, dolní části. Zde teda pak budou stát breakdance od kolomazníčka a dětský takový různý ty autíčka a vláčky, malý řetízák, ten by měl být složený tamhle, tady skluzavka a to,
Jo, taky tady bývají klece. Tamhle v tom jsou vlastně autíčka na autodrom. Který je teda zde autodrom. Je to takový ten, já ho moc teda nemám rád, ale každý podle svého gusta, že? Ruml Jaroslav. Zde je teda ten, jsou taky ty občerstvení, různý malý řetízák. Rozloženej. Taky občerstvení. Dál teda ruské kolo obří. Tady dětský vláček. Podobnej mají i Helferovi. Vlastně něco jako Lucky Train to je. Máme teda dětská manéž, klasika, zase to ruský obří kolo, dětská manéžka, občerstvení, veletržní palác, střelnice, zase sladkosti, sladký, další střelnice, strašidelný zámek, který tady stojí už soletí, tyjo, že se ani nerozkládá. Se jim půjde dovnitř, třeba tady nějaký strašidlo zapomněli. Tady je papežka za sklem. Aha, není. Tak nic, ne? Škoda. Když se na ní nepodíváme. Další teda tady mají Spilkovi King's Circus. Teda Spilkovi vlastně. To by mělo být toho Stauberta. Tuším, já si tu rodinu nějak pletu. Staubert by to měl být, nebo tak nějak. Ale je to tady napolo rozložený. A hned tadyhle vedle je Extreme. Od Janečka, má park Janeček. Má je tady jak, s proměnutím, pardon, to jsou jako v prdeli. Teď tady jsou ty létající kačeři, labutě a to, co bývá taky nahoře, to je Spilkových. No, kačeři, draci, labutě a tak. Jauj! Ale co to tam je za chroští? Ježiš. No to je tadyhle střelnička. Maringotka. Tady býval Twister. Ale koukám, že už tady není. Tak
je po Twisteru. Nerozložený. Jo, takhle. Tak oni ho dávají do pucu, podívejme se. On je krásně nově natřený. Au, to jsou jeho základy. Oni ho dávají do pucu celý. Nebo to není Twister, že by tady stavili něco novýho? Nevím. Tak. A tamhle vzadu teda ještě cyklon. A jdeme do třetí části, kde jsou... Do třetí části, dolní části, kde jsou teda ty... většinou teda vždycky Holanďani. Ale myslím, že ještě nic od nich nepřijel, takže uvidíme. Teda Bobová dráha. Čtauberta, Jurský park, to jsou takový ty dinosauři, je to jenom prostě okolo koukolem. Taky to každý rok nevím, natírají tadyhle tu podlahu. No. A zde teda potom stojí Holanďani se vším všudy. Tady většinou ta vodní dráha a tady ten vysoký 50-metrový řetízkáč. Tam dále jakoby před námi vepředu Super Mouse a dále takový ty extrém adrenový atrakce, ty velký extrémy a Booster Max, Snowjet, čemu já říkám dneska pro dospělé a další, plus tam bude letos i ta novinka a jo, bývá tam Inversion XXL, ale máme zprávy, že bohužel letos nejspíš nedorazí, takže uvidíme a to je pro dnešek vše. Ještě poslední závěr, kde teda bývají ty holandské atrakce, tadyhle ta Super Mouse bude a tady většinou taky ty stánky holandský, takový ty výherní loterie a podobně. Ale jak vidíte, zatím tady skutečně na celé Matějské není nic, krom spilkových, který jsou, tam to mají zaparkovaný u cyklonu, autodrom tady taky ještě ani nemají, ani ten snowball, ani tyhle ty věci, takže moc tu toho není, akorát na italském autodromu něco asi tam zkoumali a testovali a případně opravovali, takže to je skutečně pro dnešek vše.